Taky se para jednou naháněli kvůli toho, aby měli pojistku, že od Separa otec ty peníze fakt zaplatí. A Separ se například pustil do svého bývalého kolegy z Gramorokas, Tono S. A to, že se Tono S nikdy nestal úspěšným, není jeho problém. Taky tam například popisuje to, jak se dozvěděl, že trpí vážnou nemocí, kvůli které musel na chemoterapie a vypadaly mu vlasy. Tuhle nemoc díky svojí vůli naštěstí porazil. Separ, Dame a Smart se zbytkem skupiny dohodli, že se rozejdou v dobrém a skupina DNS se navždy odpojí od Gramorokas. What's up, tady Dominik aka Kinimodis a dneska se podíváme na život a kariéru nejznámějšího slovenského rapera Separa, který má na Spotify přes 600 000 posluchačů měsíčně. Snažil jsem se vybrat ty nejdůležitější momenty jeho kariéry, protože kdybych tady zmínil úplně všechny jeho projekty a písničky, byli bychom tady do zítra. Díky za pochopení. Před začátkem tě chci ještě poprosit o odběr, like a komentář, protože video dalo hodně práce. Ještě mě můžeš podpořit členstvím na mém kanále, které začíná na 30 korunách, ale jenom jestli ti peníze nebudou chybět. Bez dalšího zdržování jdeme na to. Dětství a dospívání. Separ vlastním jménem Michael Kmeď první nastoupil na základní školu Kalinčáková do hokejové třídy, ale kvůli toho, že jeho rodiče chtěli emigrovat do Ameriky, což nakonec mimochodem neudělali, a ještě k tomu prodali svůj městský byt, přestoupil později do první třídy na Sokolíkové ulici a přestěhovali se do Dubravky, což je městská část Bratislavy 4. Do stejné třídy chodil i jeho dlouholetý kamarád Adam Dame, ale začali se bavit až později, když spolu hráli basket, který trénovali tak často, že kolikrát porazili i profíky. Potom se seznámil s Tomášem Lackem, spíše známým jako producent Smart. Separa venku vychovávali staří pankáčové jako třeba Lubo, Ozoň, Keťo nebo Vajco, což jsou hodně stokárské přezdívky. Separ nesnášel chodit do školy a těšil se, až bude moc vypadnout, protože už ve 13 letech věděl, že se chce jednou živit hudbou, ke které titul nepotřebuje a akorát by ho to zdržovalo. V pubertě začal taky malovat nelegální graffiti, díky kterého taky vznikla jeho přezdívka Separ, protože tyhle písmena se nejlépe malovaly. Ve stejnou dobu, když mu bylo 13, začaly jeho první rapové pokusy, ale většinou se spíš jenom flákali na ulici. Jeho otec pracoval v mafiánském kasínu a dostal milionovou pokutu, protože si majitelé mysleli, že je okrádá. Jeho maminka si kvůli toho například musela vzít hypotéku. Taky Separa jednou naháněli kvůli toho, aby měli pojistku, že od Separa otec ty peníze fakt zaplatí. Ale naštěstí jim utekl. Kvůli tady téhle špatné situaci mu jeho mamka neměla kolikrát ani co dát na svačinu. Díky toho musel Separ hodně brzo dospět a motivovalo ho se dostat ze dna. Začátky v rapu. Separové pokusy, jak už jsem říkal, začaly vznikat v roce 2001 a jeho první text zněl takhle. Všade iba Orange, Kaufland a Tesco. Smeruje to iba jednou cestou, vyjadrím to iba jedným gestom a to len stýčeným stredným prstom. Také toho sme písali. Rapovať začínal spolu s jeho kamošem Damem a jmenovali se Dva kusy. Vy ste sa vlastne nevolali na začiatku ak DMS, my sme sa volali Dva kusy. Dva kusy. Vzniklo to od 10 chýb, ja som na strednej škole sedel s takým chalanom a nejaká slovenčinárka zaujala, že 10 chýb je v diktáte nejakom. Že 10 chýb a sme to začali opäť skrečovať hubou, že... Později vznikla skupina DVS, což byl Dame, Vrána a Separ, která se hodně rychle dostala na scénu. Odehráli přes 50 koncertů na Slovensku a užívali si větší popularitu. Po menších neschodách se skupina ale rozpadla. Po rozpadu skupiny si s Damem dali roční pauzu a na scénu přišli až s prvním oficiálním EPčkem Teraz už naozaj. Spolu s DJem Metisem a jmenovali se DMS, což bylo Dame, Metis a Separ. DJ Metis později odešel a nahradil ho Smart. Jméno skupiny zůstalo DNS, jen se přeházeli jména a to Dame, Monsignor Separ, jak si kdysi říkal, a Smart. V roce 2007 vznikla skupina Gramorokas a v roce 2009 se do ní přidalo i DNS. Rok předtím si vzal Dame půjčku, aby měli peníze na tvoření hudby, za což mu později Separ poděkoval v písničce Track 04. 2008 Dame zobral úr, děkujem ti za to starý, že ten rap neostal. Ještě rychle zmíním, že mezi Gramorokas a Dramatics vznikl v roce 2001
2011 spor a vydali na sebe distreky. První dis od Separa a Děcka se jmenuje Intrigantské děvčatka a druhá odpověď si zvonil. Obě písničky se staly jedny z nejlepších distreků, co u nás kdy vznikly. Tvoje čísla můžem je... Jdem sám na seba klikat, zmena jména na YouTube, názory píšete sami, keď se objaví negativní, je hněď zablokovaný. Separa a Radikál se o několik let později usmířili a dokonce spolu vydali song, což skoro nikdo nečekal. Debutové album skupiny DNS. Potom vydalo DNS první společné album s názvem Čo sa stalo, které vyšlo ve stejném roce 2011. Občas mi nezostáva síla, ostávam sa iba dívať. Svet sa topí v mori ľudí, ktorí prestávajú vnímať, prestávajú snívať, sny hromadia statky na kopy. Každý vyrobí toľko hnusu, že sa v ňom razu... Dané se před vydáním alba přestěhoval do Prahy, aby mohl tetovat a na chvíli se mezi Separem a ním přerušili vztahy. S albem ani nejezdili koncerty, tím pádem z toho neměli žádné peníze a Separ měl chuť skončit na dobro. Debutové solo album od Separa. Separa ještě k tomu vyhodili z práce a všechny svoje špatné pocity dal do prvního solového alba, které vyšlo 31. října 2012 s názvem Bulldozer a mělo 18 písniček. Jmenovalo se tak, protože mu to připomíná něco, co převalcuje ostatní a má bulldozer v hubě. Kvůli toho, že rapuje dost prostě a tvrdě a jak sám Separ říká, před ústa si servítku rozhodně nedává. Což se mi na Separovi strašně líbí, protože není falešný a říká to, co si fakt myslí. Což většina lidí ze scény nedělá a přetvařují se. Albu hlavně probírá sociální témata okolo něho a díky tomu se o něm začalo o dost víc mluvit. Rob to tak, aby si potom mohl povedat, že to, co se ti stalo dneska, si fakt nechcel to... Zlomené kolena, kebula skloněná, unavená, nemůže se dívat na to, jak stupat z plamenia. Odchod z Gramorokas. Potom, co Separ vydal svoje první album, začal postupně měnit styl rapování z klasického boom-bapu 90 BPM do trapu. Tento styl se začal líbit i jeho skupině DNS, ale ostatní členové Gramorokas chtěli zůstat při boom-bapu, což už Separa nebavilo a tím pádem v Gramorokas vznikly dva tábory. A i přesto, že byl Separ z celé skupiny nejznámější a měli fanoušky hlavně díky němu, měl úplně stejné peníze jako všichni ostatní ze skupiny. Později začal ještě k tomu od ostatních členů Gramorokas cítit odpor a chtěl se posunout dál. Hlavně proto se Separ, Dame a Smart se zbytkem skupiny dohodli, že se rozejdou v dobrém a skupina DNS se navždy odpojí od Gramorokas. V době, kdy se to stalo, mi to bylo líto, ale teďkom už vím, že Separ udělal nejlepší rozhodnutí ve své kariéře. A tím nemyslím, že Gramorokas jsou špatní, ale jejich styl se prostě už neschodoval. Oficiálně se tak stalo 14. října 2013, kdy to potvrdil sám Separ na svém facebookovém profilu. Na tady tomhle vidíte, jak se změnila ta doba, protože dneska tady tyhle důležité věci už nikdo na Facebook nedává. O pár dní později DNS vydali trapovou skladbu s názvem Vítej ve finále, kde řeknou svůj názor na odchod z Gramorokas. A ještě ti vysvětlí, jak to bude pokračovat dál. Zkoušel jsem přijat a vstřebat jak piják, že na to nemám už náladu nijak. Rozdělné povahy, názory na hudbu, nevěděl jsem dále ťahat na viják. Fakt je milu, to muselo to zlyhat, skončila se celá ta utopia. Nikdo se nezachoval jak zmija, no začala prerastať alergia. Tak jsme zostali... Začátky obřího úspěchu. Od doby, kdy ze skupiny odešel, více spolupracoval s ostatníma reperama ze scény a dozvěděla se o něm širší veřejnost. A to hlavně díky Rytmuse, se kterým na konci roku 2013 vydali dnes už legendární distrek Škola rapu, na kterém se objevil i Momo. Distrek byl odpověď na nového rapera Rugbyho, který na Rytmuse udělal distrek Čau Paťo. A track Škola rapu se navždy zapsal do historie českého a slovenského rapu. Jak to tu počujem, musím k tomu povedat svoje. Peďte se do rapu, já jsem rap, máte po... Keď s vámi skončí všetky, vás já na prístroje. Mat nějakou techniku, ani netušíš, čo to je. Bacila, rugby. Druhá spolupráce s Rytmusem s názvem V mojom světě
se objevila v albu Navždy od Kontrafaktu a na tracku byl i Hector. Ustálení na scéně. 11. března 2014 se dostalo do oběhu druhé solové album od Separa. Jmenovalo se Pirát a potvrdil ním svoje místo mezi nejlepšíma reperama. Na coveru je dnes už ikonická kostra obličeje od Separa. Album má 18 tracků, stejně jako první album Bulldozer. Objevily se tu feety jako například Strapo, Momo, Čistichov nebo Vladimír 518. Pirát navazuje na předešlé album a dočkali jsme se pokračování ságy Hate Club, které doteď vychází i na nových projektech od Separa a teďkom už máme, myslím, 11. nebo 12. díl, což je hodně hustý. A například v tracku Psí život popisuje jeho těžké vyrůstání na ulici. Na track z alba Bublina i s videoklipem si Separ pozval svoji tehdejší manželku Tinu a dává drsnou odpověď novinářům, kteří se furt starají do toho, do čeho jim nic není. S albem odjel Pirát Tour, na které odehrál koncerty v 28 městech a sklidila extrémní úspěch. Nepočúvaj to z takých jak ty, si robím srandu, intelektuální homosexuál, nezneseš pravdu. Chlapou do ryti svoje matke, tým robíš hambu, skap ty hejter poje. Další společné album od DMS nese římský název MMXV, což je rok, kdy album vzniklo a vyšlo 14. prosince 2015 a obsahuje 20 tracků, ke kterému udělali i ironický videoklip na intro alba, ve kterém se Tina třeba zesměšňuje tím, že vypadá jak malé mimino. Album má úplně odlišný zvuk, než jsme byli u Separa předtím zvyklí a pouští se do modernějších beatů. Tak míně loube, kývaj hlavou ráno, vypiješ vývar, brzdi dávno, nemáme čím a kámo vůbec nevedě plývám, oči jak číňa, vonkuje světlo, keď nechceš, aby nás jeblo, tak pozad. Ve stejný rok 2015 se Separ zúčastnil Lokal Freestyle Battle, ve kterém se navzájem disovali slovenští repeři. Mimochodem, tuhle soutěž úplně s přehledem celou vyhrál. Už ani nevím, kdo to tu celé začalo, vypiješ. Já jsem tu každému a stále jsem neskápal. Nepříjemný jak šedý zákal, besný chorý šedý šakal, lechal za sebou každého. To jenom ukazuje, jak moc už v té době se dostal do podvědomí rapových fanoušků. První multiplatinové solo album. Separ ho nazval Pancíř, protože je za ty roky už obrněný proti hejtu a nezajímá ho, kdo si o něm co myslí. Dočkali jsme se o 26. června 2017. Taky úplně změnil svůj vzhled a ze svého ikonického střihu do hola si nechal narůst vlasy a později si i udělal dready. Tuhle změnu hodně jeho fanoušků nesli hodně špatně a rozjela se na Separa úplná lavina hejtu. Začali říkat, že už to není ten starý dobrý Separ a že mu sláva vlezla do hlavy. Mimochodem, například můj bratranec měl Separa strašně moc rád, když vydal album Bulldozer, ale když vydal album Pancíř, tak už ho taky moc nemusel a začal na něho docela nadávat, takže to mám ověřené i z mojeho okolí. Protože nedokázali pochopit, že se člověk mění a tím pádem i jeho názory a styl. Jak už jsem říkal předtím, tohle album neskutečně vyskočilo nahoru a většina tracků má miliony zhlédnutí. K albu vyšel i kvalitní videoklip na stejnojmenný track, jako je album, a to Pancíř. Pardon, že to říkám česky, ale víc by vám trhalo uši, kdybych se to snažil říkat slovensky, věřte mi. Nejúspěšnější se s překvapením stal track bez videoklipu Respekt, na kterém je na featu Matěj Straka, který album dokonce produkoval. Vyrovnaná psychika je základ všetkého, poupratu si hlavu, čo sa nevyvíja, dobre odreš, máš tu, je to obyčajný kruh. Později nám DMS poslali remaster jejich alba Teraz už naozaj, protože chtěli mít všechny svoje projekty na jednom kanále. To stejné udělali i s albem Bulldozer a čo sa stalo. 18. června 2018 nám DMS naservírovali videoklip na šíleně vtipný track Cardio, se kterým oznámili i jejich nový skupinový album. A po nějaké době jsme se dozvěděli, že se bude jmenovat Prepáčte. 1. prosince nám poslali videoklip na track Zlatí a zároveň kanál z alba. Bolo to jasné už keď sme dali von Cardio, tie albumy môžeme kľudne preťapať za kilo, treba tu posunúť tie hranice, už stačilo.
tomhle albu ještě víc experimentovali se zvukem a taky se tady objevila Separova extrémní spověď na songu Track 04, kde Separ v pár minutách popsal úplně celou svoji hudební kariéru. Dovol mi to zhrnout celé na ten reálný kopák. Jak je to s Separom, jak se chodí v jeho botách. 2001 zdám ten prvé rapy živa stoka. Nebol YouTube ani lovere, bol... 26. května 2019 vyšel nečekaný dvojklip na tracky Prečo a Lebo, ve kterém DNS disujou politickou i rapovou scénu. A Separ se například pustil do svojho bývalého kolegy z Gramorokas Tono S. Aby to nevypadalo, že na něho Separ zautočil bezdůvodně, bylo to kvůli toho, že Tono S v hodně rozhovorech říkal o Separovi, že jeho hudba stojí za nic a nevěnuje se sociálním tématům jako on. Na tomu Separ řekl, že takových písniček má milion a už si chce jenom užívat. A to, že se Tono S nikdy nestal úspěšným, není jeho problém. Prečo rieši, aký sme? Tono suchotá vec. Samozvaní kritici, ktorí hodnotia rap. Dal som šancu tomu vášmu, ale nebolo to fresh. Vaše slohy sú jak zakopávaš tme. Ohrany, preto ste zostali. O dva měsíce později se na jejich kanále objevil snippet na nové album MDMS a název má logicky odkazovat na to, že je jejich hudba návyková jako špatné látky. Kvůli YouTube to bohužel nemůžu říct normálně, pardon. Separ je známý tím, že strašně rád spolupracuje s mladýma reperama ze scény a na albu se na featu objevil například Izomandias nebo Nicktendo, kteří patří do nejznámějšího labelu v Česku Million Plus. Naozaj chavani, chceme sa zabaviť, zmizíte už do p***ne, ďakujeme za rady. Je to na p***u, keď si na p***u, o 4. ráno ma chceš doučovať matiku. Po Separové tříroční pauze od solo albumu fanoušky mile překvapil album OG, které vyšlo 4. dubna 2020. A časem se stalo multiplatinové jako minulé album. Nejúspěšnější song z alba byl stejnojmenný track i s videoklipem, a to OG. Hudba, čo ti rozbe dvere ako naka. Nepríjemný zvuk, Matej straka. OG robí iba z elitou, plaka, plaka. A keď jedného dňa skončí, ľudia budú plakať. Později stejného roku vydal šokující track 2020, ve kterém popisuje všechny události, které se mu za poslední dobu staly. Taky tam například popisuje to, jak se dozvěděl, že trpí vážnou nemocí, kvůli které musel na chemoterapie a vypadaly mu vlasy. Tuhle nemoc díky svojí vůli naštěstí porazil. A ještě k tomu motivoval ostatní, že je šance se z toho dostat. Proto Separa extrémně cením i jako člověka, protože se snaží pomáhat všude, kam chodí, přispívá na charity a reálně ho zajímá to, jak se jeho fanoušci mají. Takže big up Separ, seš frajer. Idem doktorovi pre výsledky, s pocitom hruslím. Celý napnutý more, jak struny od huslí. Diagnoza rakovina, lymfatický huzlín. Hľadám cestu von, neviem, jak z toho vybruslím. Dostáváme se do 21. listopadu 2021, kdy DMS oznámili nové album Huhu. A ne, nemysleli tím toho Huhu z Clash of the Star. V té době, kdy vydali to album, tak Huhu ještě neexistoval a byl někde pod kamenem. Ve kterém zvolili punk metalový styl, což hodně fanouškům moc nesedlo. Keď ty si hraje som konzola, hú, keď ty si kanál som gondola, hú, keď to tu začnem chalovať, hú, neudržíte sa na nohách, hú, všetci by sa chceli podobať, hú. O pár měsíců později začal jeden z největších beefů na naší scéně mezi dvouma nejposlouchanějšíma interpretama. A to mezi Separem a Rytmusem, když Separ začal říkat, že ho Rytmus pomlouvá všude, kde se dá. A údajně na něho měl Rytmus nahrát diss track, který nikdy nevyšel, takže Bůh ví, jestli je to vůbec pravda. A je extrémní škoda, že si tady ten beef nevyříkali hudbou, když jsou to oba dva hudebníci a začali se na internetu hádat jako malé holky. Zrovna za tohle dávám obou borcům palec dolů. Ale jinak jsou to rapové legendy, bez pochyby. Pokud tě tady ten beef zajímá a chceš vědět víc informací, najdeš na mojem kanále video, kde úplně všechno shrnuju v krátké době. Později vyšel videoklip s názvem Za zvoje od Separa, kde je na featu Izomandias a hodně lidí si kvůli textu myslelo, že je to mířené na Rytmuse a Loco Loco, který se přidal na stranu kontrafaktu. Tak jak voda z mora sa vrátí do potoka, tak je dnes prvý deň zvyšku tvojho života. Viem, že každý môže spraviť dieru do
poeta, ale keď to nejde. Říkal jsem, že budu zmiňovat jenom zásadní projekty Separové kariéry, ale některé singly, jako třeba Sunset, na kterém se na featu poprvé objevil PTK, nebo Zachraň moji duši s Izomandiasem, prostě nejde nezmínit, protože vyskočili nahoru jak blázen. Posouváme se skoro do současnosti, kdy Separ 31. března 2023 vydává další solo album s názvem Flow Demort. Název mu vymysleli sami fanoušci kvůli tomu, že každý jeho track je úplně jiný než ten předtím. Album zaznamenalo nejrychlejší úspěch ze všech dosavadních Separových projektů a dokonce překonalo některé slovenské rekordy na Spotify. A Separ se stal nejposlouchanějším interpretem na Slovensku. Později k albu vydává i nádherný videoklip na track Reťaze, ve kterém kritizuje podpantofláky a lidi, co nikdy nevystoupí ze svojí komfortní zóny. V listopadu minulého roku z ničeho nic vyšel videoklip Bejší, ve kterém Separ zase šíleně experimentuje a pustil se do elektronického zvuku od producenta Petra Pana. Před dvěma měsícema zase jen tak z ničeho nic vypustil videoklip Dovidenia, se kterým oznámil i trojsingl. A to jak už jsem říkal, Dovidenia, Hajzlos a nakonec track pro jeho přítelkyni Babe. Oni ma chcú, nemusím sa vtírať, nabehnem, jak keby došiel výjazd. Sleduj ten dáv, jak sa začne zvíjať, čo ako ja, nemá nikto síja. O té energii sa ti môže iba snívať. To je momentálne úplne poslední projekt od Separa a ja sa už teď nemôžu dočkať na jeho další výtvory. Doufám, že ťa tohle video bavilo. Snažil jsem se vybrat to nejdůležitější k pochopení Separové kariéry, protože kdybych tu chtěl zmínit úplně všechny jeho písničky, tak jsme tady ještě do zítra. Díky za pochopení. Ještě tě klasicky poprosím o like, odběr a komentář a jestli chceš, můžeš mě podpořit členstvím, které začíná na 30 korunách a najdeš ho v popisku. Napiš, co bys si chtěl vidět příště a těším se na tebe u dalšího videa. Měj se krásně, ať se ti všechno podaří a čauko.